koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní druhý dostih, cena Derby klubu Prák, cena třetí kategorie na 1400 metrů. Pro dvouleté koně odstartován, velkou ztrátu na startu nabrali Maxien a ještě větší Proud Soul, které se ale nakonec podařilo odstartovat. Po 200 metrech je v čele dostihu favorit From the Stars na druhé pozici, je tam pak Klára na třetí, následuje na bariéře Little Lord. Na čtvrté příčce průběžného pořadí je tam potom Hoka One Bilberry, na páté pozici následuje vnějškem Falcon Lady, na šesté příčce je tam Patriot, dále velmi rychle dohání ztrátu ze startu Maxien, už je na sedmé pozici, za ní pak následuje daleko vzadu Proud Soul a v poli je ještě Granit. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky za vedení From the Stars před Klárou. Na třetí pozici je tam pak Hoka One Bilberry, na čtvrté Granit, pátý u bariéry Little Lord, šestá z vnějšku už se dotáhla Maxien. Posledních 400 metrů do cíle Little Lord podél bariéry volným prostorem akceleruje a dostává se na úroveň From the Stars, který točil do rovinky s drobným problémem, ale stále je v čelní dvojici. Posledních 200 metrů do cíle na bližší straně u tribuny je to From the Stars a u bariéry Little Lord. From the Stars zdá se odolal tomu náporu a cválá si pro vítězství. Na třetí místo se dostala Klára. From the Stars je první, na druhém místě Little Lord, třetí Klára, čtvrtá Falcon Lady a na pátém místě nakonec Granit. To je doběh dnešního druhého dostihu ceny Derby klubu Prák. Klisna číslo 9 Proud Soul byla nakonec zadržena a dostih nedokončila. Zatím neoficiálně vítězem druhého dostihu kun číslo 2 sázkový favorit From the Stars s jockeyem Milanem Zatloukalem.